co nám to ukazuje. Jsou kamínečky, dobrý. Ještě. Tak, takový okroužek uděláme. A tady je bahínko pěkný, super. Tak, vyjíždíme na mosteček. Bahínkuci. Tak. No, tady si to zase dáme nahoru. Tady se spojeme. A tady ten kopeček jak svině. Takže jdeme. Máme za chvíli zase pojedeme. A pak to stříhneme zase zpátky na lípí. Takovou dost prudkou cestou nahoru, takže dneska to je spíš opravdu procházka na kolověžce. Zase. No a tady bychom mohli jít na Přibyslav nahoru.